Takže čau lidi, já jsem Proužek a vítám vás u mýho dalšího videa. A dneska vám chci říct příběh o tom, jak jsem vlezl do sklepa a viděl jsem tam monstrum. Takže jednou večer mě v pálničce vyhodili ven. A jelikož jsem byl ještě malý a neměl jsem to ještě pěskovat, tak jsem se odvážil jít do tajemné chodby. Vylezl jsem tam, viděl jsem tam schody dolů, byly hnusný, nechutný, smrděly extrémně, smrděly jak skvrně a šel jsem dolů. Jak jsem šel dolů, extrémně jsem se bál. Byl jsem nejvíc vyděšený, ale musel jsem dokázat, že jsem fujail. Takže jsem šel. Šel jsem, až jsem došel dolů. Viděl jsem tam temný stín. Byl to monstrum. Tak jsem na to skočil, zaútočil jsem na to a byl to jenom pytel brambor. A skvrně se mi totálně vysmála. To je všechno, dejte like, běžte s zvonečkem a čau.